Ahoj Markétko, ahoj Adriánko, včera jsem nebyl na internetu, neměl jsem internetový dosah, protože jsme jeli pracovně mezi nejlepší zaměstnance firmy do Chorvatska a neměl jsem internet a dovolat jsem se nemohl, tak aspoň jsem táta, který vlastně má srdce a miluje Adriánku a moji rodinu, tak přesto posílám tady pozdrav z místa, kam jsem vás psal a kde jste byli i vy šťastný. A posílám aspoň tento krásný pozdrav odsaď. Místo toho telefonátu, který, protože se nemá internet, řídili jsme a nebo dobrý roaming, nevadí, pajas nějak poradí. Takže příště si myslím, že nejlepší řešení je jednoducho mít telefon zapnutý, abych začas prostě zavolal aspoň Marky, nebudu na signálu, protože když člověk nemá signál na internet, tak se ti nikam vlastně nemůže ozvat. A pardon. A tak jsem si vzpomněl na rok 2023, jak jsme, pamatuješ, jak jsme jeli do Itálie, Montafonu z Itálie, je dvoje jezera, Gardaské jezero a potom na koncert do Milána. No a byli jsme to krásné jezera, do Garda, tak dnes na to vzpomněl, že ti posílám ten pozdrav. Rád bych, abyste tady byli se mnou, protože máme tu nové hotely pro rodiny s dětmi a musím si to všichni zasloužíme. Když děláme, co umíme, snažíme se o 106, moc to věřím, že se nesnažíme. A je mi strašně líto, že nějaká událost, cokoliv prostě dva lidi dá od sebe, nebo že se naštveš a máme ty možnosti, které jiní nic nemají a nemůžeme využít. Dívejme tu nádheru. A to moře je taky úžasný. Je to studený, ale už jen ta nádhera, když to vidíš, tě pozbudí a fakt tě moc miluju, Markétko. Tak zpráva pro tebe. Nahrál jsem ještě ranní video pro Adriánku, protože chci, aby mě taky viděla, aby viděla, že ji mám rád, protože proto mám taky děti, aby viděli, že táta, máma mají srdce a chci, že děti vychová, mají je hlavně rádi. Tak. Můj telefon sice nic moc, nemá takovou kvalitu, ty máš lepší, ale nevadí. Ta krása jde vidět i tak. Takže se mi krásně, Adriánko, krásně, Markétko, všem pozdravuju a moc vás miluju, táta, ahoj. A vím rád, abychom byli zase spolu, protože proč bychom jinak měli Adriánku, když bychom my měli být spolu, ne? A ahoj.